zvyká na tenhle proces, ale zvládne to. Jsme připraveni, koně také. Bylo odstartováno. Pencer s René Koplíkem tam měl trable hned na úvod. Koplík ho musel rovnat, ale není v té první vlně. Tam se naopak řítí Black Bart s Golden Alighierim. A také to vypadá na aktivního Forrest Gumpa. Black Bart, Golden Alighieri a Forrest Gump, za nimi pan Darcy. Favorit Sagar tentokrát asi ze špice nepůjde, protože ho tam Jack Mitchell nedokáže nasměrovat. Kůň se mu hodně kroutí, zvedá hlavu, zatím je tam zavřen v tom klubku koní a myslím, že takový průběh si asi Mitchell nepřál. Teď se potřebuje někam dostat do volného prostoru, vysvobodit se z těch kleští, ale nebude to snadné. Black Bart a Motorsport, poslední zůstává Orpheus, přední Mon Cheri, chaloupka spoléhá podobně zřejmě jako loni na finish. Sagar šestý, ale v té zatáčce to taky nemá snadné. Bude to vítězství třeba, ale myslím hodně upracované. Ledfire tam vybočil Sibiasovi, naopak Ráje drží Black Barda vzorně na bariéře. Forrest Gump sedle s Corvertinem druhý a teď už se začíná závodit. Sagarovi se tam otevřel prostor zvenčí u bariéry Golden Alighieri. Stále první Black Bard a Forrest Gump. Pro Sagara to nebude snadné, protože teď tam jde do koní Mitchellovi. Forrest Gump vypadá nejlépe. Forrest Gump, Black Bard, Sagar se tam protahuje. Druhou stopou ještě pořád může vyhrát. Pokud bude mít finish, může to stihnout. Forrest Gump, Black Bart a Sagar. To je souboj téhle trojice. Mon Cheri ještě zvenčí. Sagar už je první. Forrest Gump nebo Sagar. Mon Cheri útočí ještě zvenčí. Krásný souboj. Sagar je první. Forrest Gump druhý. Mon Cheri třetí. A Black Bart čtvrtý, jak jsem říkal. Jestli to bude výhra, tak hodně, hodně upracovaná.